Řekněte nám jednu velmi rychlou radu pro začínajícího podnikatele. Začínající podnikatel musí nejdřív najít tu černou díru na trhu, potom si vytvořit a nějakým způsobem hezky obalit produkt, aby byl klienty, budoucími klienty vyžadován, aby před obchodem stála řada, aby byl prostě lepší než jiné produkty. A pak by měl taky poznat sám sebe, jestli má dostatek pevné vůle vydržet makat alespoň 5 let. Děkuji moc krát a ještě na odlehčení. Proč jste přijal pozvání na festival Všem ženám? No, protože jsem měkký a nechám se vždycky ukecat, ale byl jsem příjemně překvapen, že tady je dobrá atmosféra, že to je v nádherném prostředí Pražského hradu. A tak já třeba přijdu i příště. My se budeme strašně těšit. Děkuji moc krát. Na shledanou.